Takže ahoj, já jsem Loki a vítám vás u dnešního videa, což je z The Sims 4, mohli jste si jistě všimnout. A dneska tvořím první díl, nebo první část z challenge. Bude to tedy 33 částí, takže to bude jedna velká série. V originále je to teda 33 dní challenge, ale já to udělám formou videí, takže to samozřejmě nebude na 33 dní, ale na díl. Každý den máme za úkol vytvořit trošku jiného simíka a dneska jsme měli vytvořit simíka v jedné barvě. To znamená jedna barva očí, jedna barva vlasů, všechno prostě v jedné barvě, to jste určitě pochopili z videa, nebo to minimálně pochopíte. Já jsem si tady vybrala fialovou barvu, takovou fialovou růžovou, spíš do fialova. Jo, největší problém mi dělaly asi kalhoty, protože nemám nějak nastahované moc barevné, nebo jednobarevné, nebo prostě takové, jak by si mi hodily. Ale nakonec jsem to nějak vyřešila, myslím si, že jsem to dělala docela obstojně, můžete sami posoudit. A těch 33 dní, ten rozpis vám dám do popisku videa, dám vám tam i odkaz na stránku, od které jsem to vzala, kde byste si to chtěli vyzkoušet taky. Můžete mi určitě poslat odkazy nebo fotky vašich simíků, které jste vytvořili vy. Budu za to ráda. Jinak siminku určitě zase najdete v mé galerii. Můj origin máte v popisku videa. Důležité věci najdete tam, který tam nenajdete, na ty se zeptejte určitě. A jo, to je asi úplně všechno, co jsem vám chtěla říct, tak doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, sdílejte, odebírejte, budu moc ráda za každou vaši podporu a zatím ahoj!